Are you ready? Stand by. Nikam ty peníze do prvního, to po nás nikdo protože všichni, že jo, ty nábojnice, to je odpad, že to je jak kdybys chtěl, aby se pustili krabičky. No, to vystříme to. Hele, já jsem to počítal. A jedna hilzna, to je při těch 50 kilo, to si vyjde 20 kg. 20 kg. Co bylo na Are you ready? Stand by! Are you ready? Stand by!
If you are finished, unload and show clear. Are you ready? Ready, sir. Goodbye! Clear. Are you ready? Stand by! End up, please. If you are finished, I will show. Clear. Are you ready? Stand by! Stand up, please. 18-11. Are you ready? Stand by. Are you ready? Stand by. Ano, je to clear. És ettől úgy megijedtem, tehát hogy ha túl hangos esik, hogy túl hátra. Túl nagyra. Túl nagyra.